Tady dneska takhle potkali, protože vidět na jednom místě tolik lidí se stejným smýšlením, to je vždycky jako i národní svátek, protože společně tvoříme komunitu a komunita pro mnohý z nás je jedním ze smyslů života. Vzájemně se nabíjíme energií a společně jsme totiž silnější. Společně tvoříme smečku. Společně jsme jako vlci. Pro tohle my žijem. Tyhle tady je náš svět. Jako vlci vyjem. Ať se dravá smečka probudí. Yeah.
ale každá prdel bohužel jednou končí. Já bych na to...